Takže čus lidi, máme tady detonační jamu, máme tady petardu v bomb. Tež nic moc, že? Že máme tady druhý pokus. No, to už bylo podstatně lepší jak včera. Ty vole, tak teď už to ruplo celé, kamo, tady. Dělej. Ty kokos. No. Ale jako asi dobrá výstavba, vole. Tady, no, to je pravda. Aha, teď to ruplo tady úplně zase. Dívej, tu už je prasklý náš poc. Dobré, máme tady dumbum. Dobré. Tady já mám už je rupla. No, tak bombka. Ty bogo, teď už to šlo něco. No tak je další dumbum. Už by mohl rozbít. Oh, ta už buchla dobře, no. Ty vole, ne nahoře, ne? Na ní. Ona měla buchy. Tohle? Tak ta už jde. Neudupovejte to a schválně to vytáhnem? Jo, vytáhni to. Tak tam už je díra.